svatý Stefan do Černý hory. Super. Hej, toč mách, hele. To je bunkr tady. Nevím, jestli jsme všichni. Tohle na ostatní žení nenatočím. Ubytování vám radši neukážu, protože tady leží jedna mrtvola. Tam je druhá. Se nevidí ani do kamery, jak je malá. Tady je třetí. A jsem naprosto živý. Tady už je špinavý hajzlík. Tady máme kuchyň. A tady mají kluci pokoj. A teď se jdeme vycachtat k moři. Jsme hotoví. Cesta ze Sarandy nám dala zabrat nějakých 420 km, ale místama bylo i 39. Tak jdem. Takhle to vypadá zvenku. Já nechci video. A dole. Na třetí, něco. Už jsme u vodičky. Něco, nějakou dvacítku tam lala, no. Ty pičo, tady je hit. No, no. Jo, thank you.
Není to tak čistý jako v Albánii, ale je to nějaký špinavý. Svatý Stefan při západu slunce. Píču na bojkách. Hezké to je. Hezké to tu mají. I David je tu hezký. Baron hlídač věcí. Co teda? Máš to objev nějaký? Jsi co? Tamhle za ním, nahoře bez, teď ho natáčím. Kde je samý oběd? Kde? Na holka. Jdem se juknout na Svatý Stefan, tady s Davidem. Tamhle toho kašpara ani nepočítáme. Vole, Radku, ale já čím, vole, míním, vole, tím to vysroste. Tím víc, kurva, hmm? To ale to je i věkem potom. Já to hlídám, piča. To je přesně ono. A tam někde bydlíme. Ještě poslední městský záběr na Svatý Stefan.